Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu našeho let's playe ze hry Scooby-Doo a dneska si, vážení přátelé, zahrajeme díl s názvem The Glowing Bugman neboli Svítící broukovec. Je to teda už vlastně čtvrtý díl tady v těchto Scooby-Doo hrách, jo, který vyšel v říjnu roku 2002, jo, první Scooby-Doo, vlastně záhada ve městě duchů z prdele od domovnice a Přízrak tajemného řítíře byly z roku 2000 a minulý díl vlastně Prokletí Sfingy byl z roku 2001. Tady tenhle ten díl je z roku 2002 a já ho mám nainstalovaný z CD počítač pro každého 19/2005. Je to dokonce tak fosilní, vážení přátelé, že ke hraní tady téhleté hry musí mít vložené CDčko v mechanice, což tady téhleté hře dodával ještě, vole, více tady tenhle ten retro šmrnc. No a o co tady dneska půjde? Budeme vlastně tady s naší partou povoláni, abychom vyřešili záhadu v přírodovědném muzeu. V jeho chodbách byl totiž spatřen tajemný svítící broučí muž. Exponáty jsou poškozeny, vzorky pomíchány, dokonce i automat na kávu je zničený. No to je, vážení přátelé, v prdeli. Moji kolegové v práci, kteří jsou na kávě doslova závislí, by tady v tuhletu chvíli jistě zemřeli. Je to práce svítícího broučího muže? Pomůžeme Scoobymu a jeho partě najít stopy, které povedou v odhalení pravdy, jež se skrývá v pozadí celého případu. Já si myslím, vážení přátelé, že můžeme jít na to, jo, Franto, jinak vidíte, že jo, ta hra už tady vypadá... Řekneš nám svý jméno, dostaneš kepsi. No, ty dostanu tak nasrané v sáčku. No, přesně tak, ty vole, je pozdě, ty vole. Takže jdeme se tady... A. Ježiši Maria, ono nám to i tady hláskuje. U. S. I. K. Výborně. Výborně, že jsi to dokázal, vole, tady. Aha, super, vole. Spadlo to. Tak to jsme se dostali někam akorát tak do, vole, do prdele tady leda. Nepřepínejte kanela. Tak, na druhý pokus se už nenecháme tady tímhletím zastrašit, jo, a už jsme se tady dostali konečně do menu tady téhleté proklaté hry, jo. Já si to dám tady na úroveň strašidelnou, jo, protože vy jistě víte, že já nejsem nějaký velký tady extra kulervoucí hráč, jo. Já, že jsem tak maximálně tady velký sráč. Jinak točím to samozřejmě na sestavě z Windows XP, jo, protože jak jste viděli, tak na novějších no, sestavách toto není možné, jo. Gulášovej festival? Ježiši Kriste, zase žrádlo, ty vole. Ale ne, hlupáčku. To by měla být, vole, domovnice dů tady. Fakt prýma výstavu dinosaurů. No, Scooby-Doo, vole, svítící domovnice. Dokonce je zde vystavena úplně nová kostra Tyrannosaura Rexe, která byla... Výborně, to musím vidět za každou cenu. Jo, zavřeno. No, přesně tak, ty vole. A je to v prdeli. Teda já si myslím, že to znamená, no, ten už je zase zesraný až za ušama, ještě jsme ani nezačali. No. Domovníčiny chcánky tady jsou, vylité. Ježiš, jaký guacamole, ty vole, to už tady v tomto roce existoval jaký zasraný, vole, guacamole. Dneska je toho všude plno, jakýchsi guacamole, ty vole, no, jejte se na to. No, to je přímo naše domovnice, ty vole, když je, vole, 3 hodiny bez jídla. Můžete se seznámit. Tak, zase tady zdrháme všichni jak postihové, no. Odevři mi ty dveřice. No, to je fakt sexy nejvíce. Teda, co to bylo? No, to, co to bylo, jsem ti to říkal, že domovnice, vole, hladová. Tak. Teď už bychom se mohli konečně pustit do toho. Vážení přátelé, já to asi se rozdělím na 2 party, uvidíme, jak tohle toto bude dlouhé, ale myslím si, že na ty 2 party, že to bude, jo. Tak to máme čas na sváču, Scooby. Ono sice... Ježiši Kriste, dobré, jděte už se nažrat, prosím vás, jo. Tady můžete vidět, že tady tato hra už je trošičku jiná, jo, a v tom úvodním, v
té úvodní obrazovce jste mohli vidět, že to je případ číslo 1, jo, ale to je z toho důvodu, že je to vlastně už nová jakoby série, jo. Ale patří to mezi těch prvních 5 základních her tady z tohoto Scooby-Doo. Jenom jsem se snažil překvapit toho broukovce, jsem Nigel Ponocný, vedoucí bezpečnostní služby muzea. Nigel Buzerant, vole, jednak tak vypadá, že jednak tak mluvíš, kurňa. A kdo jste vy? Já jsem... To radši nechtěl vědět, kurňa. Velma, Shaggy a Scooby-Doo. No, super. Domovnice Doo. Jsme tu neměli žádné návštěvníky. Ta příšera, tenhle svítící brouk mě úplně děsí. Chci říct, děsí návštěvníky. Jestli to tak vole, tebe to tak děsí, že jsi z toho posral. Je to na tobě vidět. Že máš káknuto ve svých trenažérech. No, já jsem si to taky myslel, ale už jednak ze začátku, ale myslím si to... Myslím si to ještě o teďka o to víc. No tak proč to tady neodmizíte a bude to? Víte, my řešíme no, čumí zas, vole, jak jezevec z nory. Někdo si dává pěknou námahu, aby zpřeházel vystavené exponáty. Ježíši Kriste, no. No, tož tak si to měl přiházet zpátky, vole, ne tady pátrat, kurňa. No, podezřeli si tady jenom ty, kurňa. Jaký jsi 4%. No, nějak si to nedokážu dát. To je, vole, kuchař, vole, nebo zdravotní sestra, nebo co to tam je. No. Jo, tak je to kuchař, děkuji za odpověď. No, kutil tým. No, průvodce, vole, tak světem erotiky. No, ano. Kdykoliv budete chtít, můžete se do jejich složek v kanceláři podívat. A když budete potřebovat mou pomoc, použijte místní interkom. Já myslím, místní internet, ty vole. Tady, vole, heslo na Wi-Fi. Někde v tomhle muzeu. Fakt, ty vole, já myslím, že v nějakém jiném, kurňa. Tak, vážení přátelé, my tady máme jakýsi personoš, jo, horniny a minerály, hmyz, jo, tady můžeme jít i nahoru. Se podívat, co tady je. Do expozice vykopávek. Hele, nemohli bychom se jít radši podívat někam na žebírka? Jo. Ježíš, se pojím tobě na žebírka, že tady vykostím ty šuline. Ježíš, tady jsou jakési, jakási hrouda hoven zase. Tady mají opravdu hodně fosilí. Co to jsou? Mají opravdu velký bordel. Jsou to rostliny a živočichové, kteří jsou... Dobře, kteří jsou, prosím tě, dobře. To jsou jakési žebírka, Ježíši Kriste. Tady budeme na to hrát, nebo co? Ježiš, ona to fakt hraje, ty vole. To byla prdel jenom. Dobré, můžu tady nějak se dostat z toho pryč, co to tady je. Tak si hrouda hoven dále, no. Krásně to tady obchází. Co to máme tady, no, výborně. Pojďte se podívat zblízka na ten běžící pás. No, kurde, to by pro naší domovnici. Ty by tam neměly být. Možná, že když je pozbíráme, poskytnou nám nějakou stopu. No, to bych byl rád, kurňa, kdyby mi to poskytlo stopu. Dobré, ale zrychlete trošku ty dialogy. Ježiš, to je jakási minihra. Počkej, jak mám skákat, vole? Jo, počkej, pravím tady. No, už jsem spadl, vole. Nevím, kam tu mám lézt, ty vole. Myší tu ta... Vypadáš, jako kdyby se ti trochu motala hlava. No tož mě se motá hlava tady z toho, dobré. Jdeme do prdele, já jsem tady to vůbec nepochopil. Začneme tady z téhleté pravice, jo, na tady tohoto archeologa. Dobré, budeme se podívat sem a ostatní vole zavrtí ocasem. Vandalové. Tak, výborně. Jsme se ocitli tady v téhleté místnosti. Nebo bych spíš měl říct, že to tady rozházel. Někdo poškodil tuhle starověkou mozaiku. Je tady pořádný bordel, bych tak řekl. Tak, starověká mozaika, co tady máme? Nahoru, navrch důle. Pojďme se na to podívat, na tuhle tu mozaiku. Tak, Dafne, připadá mi, že dlaždice by se měly srovnat tak, aby vzory seděly a navazovaly na sebe. Aha. Fakt, myslíš, ty vole, ty jsi normálně genius, člověče, tebe na tu práci škoda, kurňa. Ty bys měl řídit nějaký, vole, vědecký ústav. Jak to mám přehazovat, ty vole?
tady, tak to ne, ty vůli. To nevím, jak to tady mám, jak to tu mám prohazovat, ty vole. Jo, takhle. Výborně, já můžu jenom ty sousední vždycky, nebo to můžu dát aj... Jo, můžu, ty vole, můžu to dát tady dořítí. Tak, tady jsou jakési fazole, jo, brambory tady máme, tyhle ty brambory přijdou sem. Jo, tak to není zas tak těžké, ty vole, ale neříkám hop, dokud jsem nepřeskočil, poněvadž tady určitě mě čeká zase nějaká... Zhůvěřilost, no já si nemyslím, že to tady pasuje. Tak mu tu moc neřví, prosím tě. Jo, tady jakýsi dudlík, nebo co to tady je. Tak tady tuhle tu řadu si myslím, že bychom mohli považovat za vyřízenou. No, já si taky myslím, že výborně. Tak, to dáme sem. Jo, tady ještě jsou jakési ornamenty. Ale tady už mi to příliš nepasuje tady na to, no. Já si myslím, že to bude... No tak to už nejde, kurňa, tak to už je tady jakési, to už je to jakési zasukované. Jo, počkej, ale to tady moc, a i když sedí to tady na to, ty vole, nebo nesedí, kurňa? Myslíte si, že, nebo to má být takhle? Ne, to tady, to vypadá debilně, ty vole, jak naše domovnice, takže to asi nebude. Počkej, to zkusím složit tady z téhleté strany, to by možná bylo lepší, tak, no. A co tady ještě? Jo, tady toto, je tu ještě prohozeno. Dokázali jsme to. Tak, super, výborně. Dokázali jsme to. Ježiši Kriste. Jo, vážení přátelé, tady tato hra se tady skládá z více takovýchto mini her, jo, takže to tady budeme tímto způsobem řešit. Není to vlastně tak, jak v těch předchozích dílech, že jste tam klikali, jo, na to a chodili jste po mapě, ale tady řešíte víceméně spíše tady tyhle ty hádanky, jo, takže si to tady budeme společně trošku pořešit. Je to něco podobného, jak jsme kdysi hráli jednu hru tady na mé kanalizaci s názvem 13 duchů z prdele od domovnice, máte odkaz v roletě nahoře, jo, můžete si připomenout, tady moji pověstnou demenci, jo, jak jsem se vysral, vole, u mojí báby v kredenci. No, to povede ke stopě, tak to už si myslím, že tady zvládám, jakž tak, jo, no, prosím tě, neřvi tu, se jakési stromy moudrosti, jo, to tady... Už jde řešit jakž takž aj tady s tímto. Děkuji za pochvalu a vole za poklonu. To přijde sem. Jo, to na to nemusím být vole tady zrovna dvakrát Einstein. To přijde sem, myslím. To přijde sem. A co tu ještě blbě, ještě tady je to nějaké takové poharata, ne kurně, ale... jo, to přijde takhle, prohodit. Tak. Dobře, já si taky myslím, že. A kolik tady to ještě bude, kurňa? Je mine, ty vole. Odplata tě, vole, nemine. Dobré, prosím tě, a tak. To přijde sem. Jo, dějte se, já si myslím, že tady v tomhle, jako bych tak řekl, už jsem docela dost profik, jo? Takže to tady dovyřešíme, tady tyhle ty mozaiky. Tak. Počkej, toto asi... Evident, no to tady nepatří, ty vole. Že to tady je nějaké posunuté, takže to patří sem. No, dobré, prosím tě. A to patří sem ještě, a to patří sem. Tak, vyřízeno. A co teď, kurňa? Tady už se to otevřelo konečně, jo. Super. Gratulujeme, vyhráváte zlatého bludišťáka. No. Henry Potter a tajemná komnata. To je jakýsi okres Klatovy, ty vole, přírodopisné muzeum. Našli jsme stopu. Jsme o krok blíž k vyřešení této záhady. Ano, výborně. To je stopa jak hajzl. Dobré, prosím tě, nemusíš to komentovat. Tak, vážení přátelé, nevím, kam se tady vydáme dál, asi to budeme brát tady z téhleté strany, vydáme se tady do téhleté restauračky. No, jídlo, kurňa. No, výborně. Jo, to si tu pamatuju, tady s týma knoflíkama, vole, se tady nějakým způsobem... Zmrzlíme. Hele, myslíš na to samý, co já?
Přesně tak. Jasně, že jo. No, a co tady? Teďka, myslím... Ne, limonáda, ne, teďka to je k tomu, tady jakýsi... Ježiši Kriste, to jaké si posloucháte, vole, nové zprávy? Co to tady je, vole, za obrázek? Hele, co se děje? Potřebuješ pomoct? Jo. Ježiši Kriste, to je to, co nesnáším, to musíte... Jo, to musíte posunovat. Takhle, to je vždycky, vážení přátelé, tohle to jsem nesnášel jako malý šulin, jo, a když jsem tady takovouhle tu hru dostal, jo, tak já jsem to vždycky radši rozebral celé, jo, a tady potřebuji pomoc, nepotřebuji pomoc, to já si myslím, že to tady, toto není podstatné. Už se nese dvojitá čokoládovo-sardinková. Dobré, čokoládovo-sardinková, tak. Musel sundat všechny nálepky ze stroje na zmrzlinu. No, to je ale hajzl. Co kdybys stiskl správný klofíky, zatáhl zapáku a naservíroval mi trojitý kornout? Tak jo. Řeknu ti, jestli si vybral správný příchutě. Opravíme ten stroj na zmrzlinu a možná najdem nějakou stopu. Ale opravíme ten stroj na zmrzlinu, jo? Ale samozřejmě nažereš se tady zadarmo, to by jinak nebyla tady tato hra, vole, bez tady tuny žrádla. Tak, co tady mám porábat? Seke si čudliky. Vanilková s nívou, no to je opravdu krásné, vole, hrozně hroznová. Už jsme si vybrali tři příchutě, tak zatáhnem zapáku. Co mi to tady nasere do kornoutu? Citronovo horčicový krém. Ježiši Kriste. Čoko sardinková byla třetí, no dobře, a co teď jako? Čoko sardinková byla... Tady tadle. Ne, to nic nedělá. Teda, vypadá to krásně, ale není to úplně to, co jsem chtěl zkubit. Výborně. No on to sežere, vole. Tak vanilková s nívou byla ta první, si myslím. Vanilková s nívou. Tu jsme zkoušeli. To byla citronovo-hořčicová, myslím, tak zkusíme tuto. A hrozně hroznová, tak třeba tuhle. Vanilková s kousky nívy. No. Sardinková. Třešňovo-sírová. Ale to si dělá, co chce tady tohleto. Hele, jednu si trefil. Jen tak dál, Skuby. Mám hlad. No jednu jsem trefil, dobré, ale tak jako co? Čoko sardinková. Teď to tu mám přiřazovat, ne? Nevím, co s tím mám porábat. Vanilková s nívou, dobré. Jak máme tři příchutě, zatáhneme za páku. Ale já nemám tři příchutě, ty vole, já mám jenom jednu příchuť, dobré. Jahodovo Mexiko. No tož to teď to... Klimetová. No ty to tady sere, vole. Úplně jak chce. Proč to je tohleto, na tomhletom světě? Nebylo nám dobře, jak takový stroje neexistovaly. Teď jsem to, vážení přátelé, nějakým způsobem hacknul, vole, a povedlo se mi to, co si jsem tam nacvakal, nepochopil jsem tady tenhle ten smysl této hry, ale budíš, prostě už to nějakým způsobem jede, teď mi tady snad vypadne zase nějaký kousek nějakého srance. No, super. Tak se podívejme, kam vede. Ano, vede tak leda do prdele. Tak pojďme se pojet do tady téhleté síně dinosaurů, co nás čeká tady. My zůstaneme tady. Jo. Rozmyslíte si to za keksík? No nevím, jestli nějaký máme, ty vole. Ty nějaký máš? No, to je dobrá otázka. Máme kurňa 4 keksy, ty vole. Dobré, tak už jdeme. Velmo, ty? Dobré, rozdělíme se opět. Tak, co nás čeká tady v síni dinosaurů? To jsi teda vyhrál, Skuby. Kosti kam až oko dohlídne. Kosti jsou vrženy, ty vole. No, zase se tady olizuje. Miliony let staré. Rome, hele, neměl by ten dinosaurus mít hlavu? Jo. Určitě tu byl broukovec. Uvidíme, jestli tu hlavu najdeme. A třeba taky nějakou stopu. Tak, skladiště kostí, jo. Saňkujeme jenom z povinností.
Tohle muzeum je neuvěřitelné. Kam se podívám, všude jsou nové objevy. Neuvěřitelný bordel tady máte, to je pravda. Tak, skladiště kostí, dobré, nekecejte tady. Někdo ji uložil sem. Musíme se pokusit No to jsem zvědav tady. A dostat lebku Tyrannosaura Rexe dveřmi ven. Zdá se, že bedny se mohou pohybovat pouze nahoru a dolů, nebo vlevo a vpravo. Hele, to bude hračka. Bramboračka? Teď ne, Scooby-Doo. No to jsem zvědav, ty vole, co tady s tím zase budeme... Co tady s tím zase budeme porábat? Tak. Jo, tak, já to tady můžu... Můžu to tady posunovat dolů. Toto nejde jinak. Ještě nahoru. Myslíte si, že to bude takhle stačit, že... Aby jsme tu projeli tady s tímhle tím dinosaurem? No protože jestli jo, tak by to bylo opravdu... Mega jednoduché tady toto, dějte se. Normálně to tady projelo, jak hovno záchodem. Tak toto, vážení přátelé, byla opravdu nejtěžší hádanka, vole, ever tady. No tož to je docela změna. A kurde, tady už to další level, teď jsem to tady, vole, podcenil, kurňa, trochu. Tak počkej, toto hodím doprava, toto uhnu. Ještě, ne, do prdele, doprava jsem řekl. No i když potom jsem řekl do prdele, to je pravda. Tak, tady to uhnu, tady tuhle tu bednu, no, a teďka jeď. No, tak tohle to zase tež nebylo jako, že by se mi tady z tohohle toho zapařili vajca a mozek, jako, jo. Hele, Velmo, kolik beden je v tomhle šíleným skladišti? No, tož to by mě taky zajímalo. Ať dostaneme tu dinosauří hlavu zpátky na výstavu. Tak super, máme tady třetí tady tenhle ten, no tohle to bude opravdu taky složité, jak tady na to koukám, jo. Kurde, to tady sám Albert Einstein by tady měl s tím obrovské potíže a zřejmě by tady na tom zabalil svůj výzkum, jo, tady na tyhle těch posunování beden. Hele, zvládli jsme to. Dáme si ještě jeden. Už to skoro bude. No. No teď to říkám, vole, dáme si ještě jeden. No. Tohle to už, ale jo, bude to taky prdel, já už to vidím, jak to vyřeším, no. To opravdu jako tady, na to člověk musí mít, vole, tady ostravský Harvard. No, výborně. Tak jedeme tady s tímhle tým Tyrannosaurem, ale už do řítí. Super. No, ano, výborně, tady... Pani velmi na hlava tady promluvila opět. Ten dinosaurus má něco mezi zubama. No, posrané od holubů. To je jakýsi Cougars. To je jakýsi zase fotbalista nebo nějaký jináčí tady sportovec si tady nechal svůj dres. Tam uložit tuhle stopu. Tak jo. Tohle je ale žužov fotbalovej dres, Scooby. Počkej, to tady mám jako někam ukládat, jo? Nebo... Letenka. A utržená. Někdo tu musel nedávno letět letadlem. A to tady mám někam přiřazovat? Aha, tak to ty vole, no tak to si necháme na potom. To ještě teďka asi není úplně tady na pořadu dne. Já se tu ještě půjdu pojít do té restauračky a zkusím tady pořešit. Číkám? Jenom tady tenhle ten obraz. Jo. Jdeme do restaurace, brácho. No, tam už jsme dlouho nebyli. Hele, vsadím se, že to byl zase broukovec, kdo sundal všechny nálepky. No, je jenom jeden Dobré, prosím tě, tady toto chci vyřešit, co to bude dělat. Už zase. No, už zase. Jsme jako prase. Hurá! Aha, ty vole, tak to bylo skutečně složité. A co jsme jako tím dosáhli? Můžete mi to prozradit? Tady, to si tak můžu si tak tady maximálně pohrávat tady s tím zase. Už zase. Ježiši Kriste, ono to je vždycky nějakým jináčím způsobem, vole, tady rozhozeno, miláženo. Ale tak jako tady na tohle to fakt jako, super.
No já se, vole, sám sebe se tady překvapuju, jak jsem dobrý, kurňa, hele, koukej, jo. Takže, vážení přátelé, já si myslím, že tady pro tenhle ten díl, jakoby, to asi bohatě stačí a my se uvidíme u příštího dílu, nebo u příští části tady z tohohle toho dílu svítícího broukovce The Glowing Bug Man, kde tady tuhle tu smrdutou kostěnou záhadu si myslím už teda vyřešíme, jo. Jsem zvědav, co nás tam zase čekají za všetečné hádanky. Pokud jste si tady tenhle ten let's play aspoň trošku užili, poprosím vás o lajky a komentáře a potěším je samozřejmě také zapnutí odběru či zanechání zvonce a pochopitelně i dokoukávání mých videí až do jejich konce. Takže to je pro tenhle ten let's play už teda všecko a vy se těšte na příště a běžte si hrát na hřiště, mějte se krásně, žerte zmrzlinu, skládejte básně a ahoj.